Ty, Davide, to nemyslíš vážně. Kamaráde, na prázdný háček tady můžeš chytat leda Dčko. No, nic. Pojď, vem psa, jdem do Bystřice, něco pro tebe mám, na to zaberu. Láká vás život v klidném vesnickém prostředí, kde si ráno dáte na zahradě kávu? Potom jste tady správně. Bystřice pod Lopeníkem, klidná obec s necelou 1000 obyvatel, zasazená do malebné přírody Bílých Karpat, ale zároveň, co by kamenem dohodil do města Uherský Brod. V domě jsou celkem 4 obytné místnosti, z nichž jedna má i balkon s krásným výhledem. Prostorná kuchyň se špajzem má potenciál na propojení s obývákem. Koupelny najdeme celkem 2, jednu zrekonstruovanou v prvním patře a druhou v přízemí. Dům dále nabízí sklep, půdu, prostornou garáž a veškerý vercajk na údržbu toho všeho schováte zde v hospodářské budově. A to je prozatím všechno. Další informace vám ráda řeknu osobně na prohlídce. A není v tom žádný háček.